Tak, já budu dělat holandskou omáčku. Tady mám vlastně dva žloutky. Budu to šlehat ve vodní lázni a potřebuji, aby se mi ty žloutky jakoby trošku uvařily, takže tam dám dvě lžíce horké vody. A tady jsem si udělal redukci z bílého vína a bílého vinného octa. Dal jsem trochu estragonu. Trochu té redukce tam nalil. Tak, teďka už začnu šlehat. A jde o to, aby se nám udělala tuhá emulze, víceméně, aby jsme ty vajíčka vyšlehali do pěny. Je dobrý používat skleněnou nebo nerezovou mísu. Když to budete šlehat na něčím jiným, tak to úplně dobře nevodí to teplo. A tady tím způsobem ta holandská omáčka se jakoby nikdy nesrazí. Když ty vejce nebudou pořádně uvařený, tak se vám to rozpojí. Tak, teďka jsme se dostali do fáze, kdy to vajíčko tady na straně už se začíná vařit. Potřebujeme tu směs vyšlehat do tuha víceméně. Nemusí to být tak jako do tuha, jako když se... Že by to muselo být úplně tuhý, to ne. Ale takový pomocník jednoduchý je, když tam dáte prst, začne vás to pálit, tak se samozřejmě ty vajíčka snadněji uvaří. Tak, tady jsem si připravil přepuštěné máslo. Máme toho tak 150 gramů. A to tam budeme zašlehávat. Další věc, co to potřebuje, tak je sůl. Já to trošku osolím. Pak ještě nakonec to dochutíme citronem a případně ještě větší množství sůl. Tak, teďka vidíte, že ta směs krásně zhoustla. Teď je čas přidávat to máslo. Jelikož ty vejce jsou uvařený, tak to tam můžeme dát celkem rychle. To máslo nesmí být moc horký, ale musí být kompletně povolený. A teďka to sundáme už z toho. Dělám tady na krém. Teď se to sundá z ohně a můžeme to udržovat někde na teplém místě, aby to úplně nevystydlo.